Jmenuji se Adéla Hufová a pracuji jako učitelka na základní škole Dubí 1. Má praxe je cca 12 let. Kromě toho jsem ještě projektový metodik v rámci Univerzity Jana Evangelisty Purkyně a nyní i koordinátorka Dějepis Plus. Já jsem se zamilovala do dějepisu už na základní škole, kdy jsme měli pana učitele, který dokázal mě nadchnout pro dějepis. Bohužel pak na střední škole jsem šla, nešla jsem na gymnázium, ale na střední odbornou školu, kde jsme dějepis skoro neměli, ale ta láska přetrvala, takže jsem se rozhodla jít na vysokou školu právě na historii, obor čeština historie. Přijímačky jsem udělala a na vysoké škole mě dějepis velmi chytnul a právě i díky vlastně Pepovi Mercovi, který je nyní i můj garant v projektu. Metody výuky v dějepise beru za velmi důležité, protože pak ty hodiny jsou zajímavější a zábavnější. Když se podíváme na různé metody rybích kostí a jiných inzertů, tak pro mě tím, že těm metodám už rozumím, protože jsem i projektovým metodikem na UJEPu, tak je to velký přínos do hodin dějepisu. V podstatě žáci přichází na své otázky sami formou různých obrázků nebo videí. A tím, že i já vlastně ty lekce vedu, i když jsem koordinátor, tak mám 9. třídu, každý měsíc odučím tu lekci. A jelikož pracuji teda v Dubí, kde jsou děti i z vyloučených lokalit, tak i u nich vidím, že prostě ta badatelská otázka nebo ta činnost lze. Že i je můžu natchnout v rámci dějepisu právě formou těchto různých metod, popřípadě pracovních listů, které vytvořil Dějepis Plus. Pro mě osobně je Dějepis Plus velkým přínosem, že jsem poznala úžasné kolegy, koordinátory, garanty a didaktiky, kteří jsou součástí Dějepisu Plusu. Takže Dějepis Plus je pro mě velmi inspirativní. Díky seminářům, kterých jsem se zúčastnila, opět je moje výuka o něco lepší, zajímavější. A to samé vlastně předávám svým učitelům, aby prostě ten dějepis pro ty naše žáky byl zábavnější a nějakým způsobem chápali badatelskou otázku a historickou gramotnost. Není důležité, aby děti věděli, kdo je Australopithecus, ale rozhodně je důležité, aby věděli, kdo je Milada Horáková, Václav Havel. A často vlastně i ve své praxi vím, že v 9. třídě se k tomu nedostaneme. Takže teď to měním i právě kvůli tomu a tohle vlastně je mým cílem. Ať znají tyto osobnosti, vědí o nich. A nejideálnější by bylo, aby vlastně jsem se já v dějepisu vždy dostala do roku, kdy se narodili mý žáci. Uvidíme, jestli se to někdy splní. Teď tím začínám také, je to novinka. Ale to se mi i líbí na Dějepisu Plus. Chci to prostě změnit a nejnovější dějiny jsou pro mě, jakožto učitelku, velmi důležité. Protože cílem pro mě ve výuce je, aby děti ne všechno znali, věděli, ale aby byli demokraticky smýšlející lidé. A až jednou půjdou k volbám, aby volili demokraticky smýšlející strany.